Když spatříte člověka, který vám přijde na první pohled něčím jiný, co to ve vás vyvolá za emoce? Je to vůbec Čech? Mám se bát? Přemýšleli jste někdy vůbec, co se může honit hlavou jemu? Všiml si, že jsem jiný? Mám se bát? Poslední otázka je překvapivě stejná. Najednou tu máte dvě osoby, které se sami sebe bojí navzájem. Zbytečně. Co když tyto osoby nezdílí jen strach, ale i zájmy, ambice, myšlenky? Co když tyto osoby především sdílí lásku k jedné zemi i přesto, že jsou na první pohled odlišní? Kdyby osoby nepřemýšlely jen podle zevnějšku, mohly by se navzájem posouvat v životě a budovat společně velké věci. Pojďme se zbavit předsudků. Posouvujeme naši zemi společně. Moje jméno je Willem Kao, jsem student Vysoké školy ekonomické v Praze a profesionální zápasník v tajském boxu. Mimo to jsem taky Čechovětnamec, můj otec je z Vietnamu a mamka je Češka. V dětství jsem se často potýkal s rasismem, protože děti umí být krutý, ale postupem času jsem si začal uvědomovat, že jsem vlastně šťastný takový, jaký jsem. A že v sobě cítím tu vietnamskou hrdost, ale Česko budu vždycky brát jako svůj domov. Takže moje jméno je René Dank, jsem rapper, působím ve vydavatelství Blackwood Records a krom toho, že dělám hudbu, tak jsem i Čecho-Vietnamec. Táta byl Vietnamec, máma je Češka a v dětství jsem se potýkal s různýma rasistickýma problémama nebo i dá se říct diskriminací nebo různým zesměšňováním z hlediska toho, že můžu vypadat trošku asijsky. Jmenuji se Tomáš Zahradník, pracuji jako programátor a zároveň studuji na vysoké škole. Jsem Čech a už do malička mám empatii. Zároveň mám rád jakoukoliv diskriminaci člověka na základě jeho zevnějšku. A když jsem se seznámil s Willemem a on mi řekl své myšlenky na tenhle projekt a zároveň mi řekl, do jakých situací se jako dítě dostával, tak mně hned došlo, že určitě není jediný a že existuje určitě více takových dětí a proto jsem se rozhodl, že pomůžu založit tenhle projekt. Celý projekt Domovina spočívá v tom, že chceme natáčet seriál o míšencích, kteří něco dokázali. Chceme poukázat na to, jak se dokázali začlenit do České republiky, jak Českou republiku berou a jak se tady cítí. Patronem tohohle projektu jsem se stal, protože mám nějakou zkušenost z dětství s rasistickýma problémama a diskriminací. A kejvnul jsem na tenhle projekt právě proto, protože si myslím, že tenhle projekt může pomoct ostatním míšencům, kteří mají třeba problém s tím zapadnout do nějaké komunity. Může jim pomoct najít to, kdo jsou a to, že prostě na to nejsou sami. A líbí se mi ten projekt i kvůli tomu, že ho dělají studenti i v rámci tohohle crowdfundingu. V tom, že se snaží sehnat právě prostředky k tomu, to dodělat s vaší pomocí, jako s pomocí normálních lidí a nestojí zatím prostě nějaká značka nebo obrovský investor. Je to prostě dobrovolný projekt a líbí se mi to, že kluci jsou do toho zapálený a proto tenhle projekt podpořím a budu ho podporovat, pokud to bude. Vzhledem k tomu, že jsme studenti a vytvořit takhle kvalitní seriál vyžaduje spoustu nákladů, my si nechceme brát za záda žádného velkého investora, proto jsme se rozhodli odstartovat tento projekt pomocí crowdfundingu, protože chceme sjednocovat lidi a bojovat proti předsudkům. Budeme vděční za jakoukoliv vaši podporu. Přemýšleli jste někdy o tom, kdo všechno žije v naší zemi? Když říkáme naší, čí zemi vlastně myslíme? Kdo jsme vlastně my? Jestliže říkáme my, měli bychom držet spolu a tvořit celek. Protože celek je naše země, náš národ. Vytvořme silnou Českou republiku. Vybrané peníze bychom použili na nákup techniky potřebné k natáčení kvalitního seriálu a případné náklady na cesty.